Tomáš Rejc. Mně byla před 10 minutami aplikována řasenka. Kdybyste se divili, proč mám tak plný řasy, je to kvůli tomu, a to je mimo to vystřihnu potom. Já chtěl být od malička diktátor. A kromě absolutně zjevného nedostatku jakýhokoliv charizmatu, mi k tomu chybí ještě jedna věc. Posuďte sami. Stalin měl... Já se musím vejít do 5 minut, když se budete smát, to nestihnu. Přestaňte. Stalin měl husky, jo? Hitler měl německýho ovčáka, Putin má tady v Praze baseta a ten má pro změnu českýho ovčáčka. Ale u mě to zvířata nikdy neměly příliš lehké. Například morče, který jsme měli, když jsme byli malí, co se ani nepřiblížilo k sofistikovaným pastem, který jsem na něj kladl, bez ohledu na to, co jsem mu dal jako motivaci pro to, aby se přiblížilo. Pak mi rodiče koupili osmáka Degu, což je taky hlodavec, proto aby mě vylečili z mojí deprese. Bohužel osmák Degu byl permanentně v depresi, takže jsme se potom... Rybičky, na můj vkus příliš mokrý. Totéž platilo pro želvu a tam to ještě zkazili rodiče tím, že mi z ní zakázali vyrobit luxusní pero. Určitě vás napadlo, že valnou většinu flory, fauny jsme doma nechovali, ale mám k ní podobný přístup, takže to vezmeme telegraficky. Například, všechno, co žije v moři, může podle mě chcípnout. Všechno je to vytvoření tak, abych se toho k smrti bál. Korýši s kleštěma místo rukou, jedovatý igelitový sáčky. Koho pro Krista napadlo přimontovat na konec ryby meč? To si někdo řekl, to se bude vážně hodit, až do vody spadne mušketýr a ono bude muset bránit vlastní rodinu. Hmyz je v podstatě ekvivalent Dany Morávkový. Dostane se to všude a když to vidíte, tak máte vážně touhu vlastnit plamenomet. Největší problém jsou ale koně. Některý lidi si myslí, že koně jsou vážně hezký a ušlechtilí zvířata, ale dámy, pokud vám někdo řekne, ty vypadáš trochu jako kůň dneska. Řeknete si, že vypadáte vážně hezky a ušlechtile. Nebo si řeknete, ten člověk si myslí, že mám zadek jako 2 Haliny Pavlovský. Váš obličej mi zasahuje ze 4. řady v podstatě, až jsem na pódiu. A jediná vhodná léčba zlomený nohy je kulka do hlavy. Mám takovou historku o koni, a to je pravdivá historka. Já znal koně a jeho největší sen byl běžet jednou do stih. A potom čekal v těch boxech, než vystřelí ta pistole. A když konečně vystřelil, on vyběhl, ale ten box se neotevřel. On si zlomil nohu a zvěrolékař, což je podle mě pompézní název pro někoho, kdo střílí věci do hlavy, ho zastřelil bez toho, aby kdy přeběhl tu startovací čáru. Ta rodina žokeje, která ho potom dostala k večeři, říkala, že chutnal trochu zahořkle. Lidi říkají, že kdo nemá rád zvířata, nemůže mít rád lidi. Správně. To je všechno, s bojem.